Letošní mimořádně blízký velikonoční úplněk máme za sebou. To mimo jiné znamená, že měsíc vychází později v noci a my se večer na tmavém nebi můžeme vlastně letos naposledy setkat s krásami zimní oblohy. Nad západním obzorem sledujeme dramatický zápas lovce Oriona s býkem. V souhvězdí býka jsme nedávno sledovali setkání Venuše s kuřátky, mladou kupou hvězdiček, jež se ve svém věku 100 milionů roků teprve chystají k zápisu do školky. V sousedním souhvězdí Oriona dokonce najdeme místo, kde se můžeme na vlastní oči podívat, jak se takové hvězdy rodí. Opravdu na vlastní oči. Přímo z terénu nás o tom přesvědčí Jakub Rozehnal. Vážení přátelé, já vás opět vítám pod rouškou noci. Tentokrát je proto, abychom si s pomocí našeho elektronického dalekohledu prohlédli některé objekty hlubokého vesmíru. Tedy ty, které až na výjimky nevidíte na obloze pouhým okem tak jasně zářit jako hvězdy, ale které vám ukáže až dalekohled. Na to, aby vám je ukázal, potřebujete samozřejmě co nejtemnější oblohu. Tu například v Praze nemáme, ta je v noci oranžová. A proto se vypomáháme pomocí elektroniky, která vlastně zesiluje obraz, který dalekohled sbírá. A my plánujeme vlastně do budoucna touto elektronikou vybavit i některé naše statické dalekohledy na Štefánikově hvězdárně nebo na hvězdárně v Ďáblicích. Dnes jsme dalekohled namířili do souhvězdí Orionu. Využíváme toho, že začátek jara je zároveň obdobím, kdy se s námi pomalu loučí zimní obloha. A souhvězdí Orionu je asi tím nejvýraznějším souhvězdím, které můžete na jihozápadním obzoru večer sledovat. Souhvězdí Orionu pozná patrně každý podle tří zhruba stejně jasných hvězd tvořících Orionův pás a dalších hvězd, které tvoří jeho tělo. My se dnes díváme do oblasti pod Orionovým pasem, kde visí jakýsi Orionův meč a na jeho konci se nachází takzvaná difuzní mlhovina. Difuzní mlhovina v Orionu nebo velká mlhovina v Orionu, označovaná také zkratkou M42 podle pořadí v takzvaném Messierově katalogu. Difuzní mlhoviny jsou vlastně rozsáhlá oblaka plynu a prachu. Plyn tvoří víc než 90% té mlhoviny, je to zejména vodík, malá část potom připadá na helium a další těžší prvky. Tím, jak se oblak svojí vlastní vahou hroutí, tak v jeho jednotlivých částech narůstá teplota a narůstá tak dlouho, až se v těch jednotlivých částech zapálí termojaderné reakce, to jsou reakce, které probíhají třeba i vnitru našeho slunce a tak se vlastně z takového velikého oblaku narodí několik desítek, někdy i stovek, dokonce i tisíců hvězd a útvar, který potom pozorujeme, je takzvanou hvězdokupou. Tu si ukážeme někdy příště. Nyní nám tedy dalekohled namířil do souhvězdí Orionu a zobrazuje svým elektronickým okulárem velkou mlhovinu v Orionu, na kterou se teď vlastně můžeme živě podívat v detailu. Když na velkou mlhovinu v Orionu namíříme opravdu velmi velký dalekohled, uvidíme vznik hvězd v neuvěřitelných detailech. Ten opravdu velmi velký dalekohled nejen existuje, on se tak dokonce jmenuje. Nachází se na vrcholu Cerro Paranal v chilských Andách a provozuje ho Evropská jižní observatoř, mezivládní organizace, do které patří i Česká republika. Právě narozené hvězdy jsou obklopeny plynoprachovými disky, vlastně zbytky materiálu, ze kterého se narodily.
Ve viditelném světle tedy tyto mladé hvězdy vůbec nemusíme spatřit, ale v infračerveném záření se projeví jako horké skvrny uvnitř mlhoviny. Hubbleův kosmický teleskop odhalil ve velké mlhovině v Orionu celou řadu tzv. Protoplanetárních disků, míst, kde se okolo čerstvě narozených hvězd tvoří budoucí planetární soustavy. V některé z následujících chvilek s noční oblohou navštívíme souhvězdí Vosky a podíváme se na to, jak životní příběh hvězd pokračuje dál.